I am Steve. Dneska tady máme Minecraft Obby závod, kde vlastně budeme závodit s časem, ale aby to nebylo jen tak jednoduchý pro nás, tak jsem si tady pozval Thomsona. Ahoj, ahoj. Já dneska tady vyzývám Ádu v závodě v Minecartech a ukážu mu, jak je nejrychlejší jezdec tady na Minecraftu v Robloxu. Tak to chci vidět, to jsem hodně zvědavej. Máme tady mapu Forest, jinou otevřenou nemáme, takže my se tady postavíme na startovní čáru, kterou si teď tady vymyslíme, tak třeba tady ta kostička. Tady, Tak já jo, si tady srovnám. a Udělám můžeme si mírnej se náskok. na to připravit. Tak 3, 2, 1 a jedem, Jedem. Už jsem, tyjo, rychlejší start, jasně. No jo, rychlý Ty koleje. máš nějaký boosty, ne? Ty máš nějaký boosty. No jasně, to jsem si zaplatil. Jo, ale já Jo. mám taky boosty už. Já už jsem tady první, teď přeskočím. Tyhle, tak tohle. No Já to tě vůbec první. nestíhám. No to je správný. Počkat, musí tady Bacha být na těžší lávu. překážky. Bacha na lávu. Tyjo, a už jsem to zkazil. A Už jsem, první. tyjo, už jsem druhej, no tak to je. Jsem tady dolů, nahoru, Já jsem ale spadnul. už A je ty to. vůbec nestíháš. Vůbec Já jsem měl pravdu. nestíhám Na tě. začátku jsem říkal, že jsem nejrychlejší závodník v Minecartech. Potvrdilo se to. Počkej, tady dáme slalom, Já počkám, až spadneš trošku a brzdím. dojedu tě. ať neudělat hlavně fatální chybu, tak s málem. No to úplně nezajímá, Jasně. jsem zase umřel, Viděl už je jsem- ze mě normálně lava chicken. Packa. Ne, Ne. jo, dobrý, spaci taky na tom checkpointu, teď jsme tady stejně. Takže pomalu. Tak to mě jenom škrtlo. A jdu zase do první Jenom pozice. mě to škrtlo. Tak to je strašně. Zleva. My vůbec No, no. nestíháš. Vůbec, ale teď to nabustím. Ale saltíčko, dám si tady saltíčko, disrespektní nutě trochu. Boj, ty za Slalom. chvilku spadneš. Já vody jak živá nepadám. A já jsem skočil přesně do díry, chtěl jsem přeskočit lávu, to tak to ne. Ale pořád tě Tebe by vidím, takže... Steve ve filmu neměl vůbec radost, takovýhleho špatného Minecraftáka dlouho neviděl. Já tady normálně na tebe počkám, ať máš ještě šanci. Dám ti takzvaně Ne, to ne, to druhý pak... pokus. Pak vyhraju a nebude se to počítat. No tak to já jsem asi No. nejhorší hráč Minecartu tady na světě, no. Já jsem nejlepší, takže se to pěkně srovná. Já si tady dám 5minutovou pauzu a ty mě určitě doženeš, ať máš trošku šanci. Už jsem tu, tak už... Já ti teda náskok nenechám. A kolik doufám, že jsme? ti to zmizelo. Ne, nezmizelo. Jo, škoda. Jsme v 60%, takže první půlku jsem vyhrál, tak se ukaž tý druhý. Ty vole, teď jsem chtěl říct, když mě nedoženeš a zase jsem tam Bohužel spadnul jsem tam úplně stejně. má dobrá pás, no. A tady pod. Jo. Tady už je to nějaký těžší. Já jsem už se adaptoval, já už to tady, no, tak přesně jsem to řekl a hned jsem to hodil do díry, tak to je paráda. Taky, pak si. Chtěl jsem říct pomalu, ale... Oj. Ne. A teď si spadnu, no jo, před checkpointem to naštve. Ne, to já jsem dobře rovnou viděl. vyjel a rovnou zase padám. Hop, v klidu hlavně. Ježiši. Tak tolikrát jsem se nespadnul. No tak já jsem normálně tady, to je umírací simulátor tohleto. O Dobrý, to tady spodem, to je bezpečnější. dobrý. Jsme na dalším. Jestli to půjde dál, tak, no tak. Hezky. Tak mě Dobrý, doženeš rychle. úplně v pohodě, sakra. Pak si, jsi Ne. přede mnou nebo za mnou? No za tebou. Ne. Jo, jsem zase před tebou. Ale ani tady nejsou další lidi, já jsem čekal, že tady bude závodníků. Jsou před náma, ty liště, ty vole. Jo, předjel No jsem tak tě. jak jsi to přeskákal? Musíš si umět poradit. A já už jsem v cíli. Poslední finální jump, saltíčko. No jasně. No a tak vítězství to je moje. bylo hodně těsný. Jaj. Sice si na mě musel čekat, ale i tak teda. Ale já jsem počkal. Trochu jsem Jo, tě jo. nechal si myslet, že mě můžeš porazit, ale neporazil jsem. A jednoho zesměšnil. Normálně mě tady potupil. Tak jo, tak za chvilku se vrhneme na další mapu, ale to už asi bude v dalším videu. Takže zatím Ahoj. ahoj. Ahoj.